Vítejte u videonávodu, ve kterém vám ukáže, jak v aplikaci mpohoda vytvořit daňový doklad k zálohové faktuře. Funkce vytvoření daňového dokladu k zálohové faktuře se týká jen pláců DPH. Nejdříve se doporučí zkontrolovat nastavení v agendě nastavení dokladů. V sekci zálohy je možné nastavit, zda si přejete na daňový doklad k záloze s jednorázovou úhradou vkládat položky z faktury. Pokud je volba aktivní, na daňový doklad se skopírují položky přesně dle zálohové faktury. Jestliže je volba vypnutá, položky zálohové faktury se stejnou sazbou DPH a způsobem výpočtu DPH se sečtou a vloží se na daňový doklad. Nyní otevřeme agendu zálohové faktury. A zobrazím detail příslušné zálohy. Na záložce Úhrady se nabízí úhrada pomocí povelu Přidat úhradu nebo Uhradit pokladním dokladem. Zvolím například povel Přidat úhradu a likvidace potvrdím tlačítkem Uložit. Úhradu zálohové faktury je možné provádět pouze v plné hodnotě. Daňový doklad není možné vytvořit k zálohové faktuře v cizí měně. V případě, že je zálohová faktura uhrazená, je k ní možné vystavit daňový doklad jedním z následujících způsobů. Na záložce úhrady kliknutím na tlačítko Vytvořit daňový doklad. V nástrojové liště na detailu zálohové faktury pomocí ikony Vytvořit daňový doklad. Seznamu zálohových faktur pomocí ikony Vytvořit daňový doklad nebo při uložení pokladního dokladu hradícího zálohovou fakturu. V hladním seznamu zálohových faktur je ikona Vytvořit daňový doklad barevně rozlišena. Pokud od úhrady neuplynulo více jak 15 dní, je ikona oranžová. Po uplynutí více jak 15 dní od úhrady je ikona červená. Pro vytvoření daňového dokladu zvolíme v seznamu zálohových faktur ikonu Vytvořit daňový doklad. Na základě povelu se vytvoří nový záznam v agendě daňové doklady, který doporučujeme zkontrolovat a uložit. Datum zdanitelného plnění se nastavuje dle data úhrady zálohové faktury. Položky se na daňovém dokladu vytváří na základě zvoleného nastavení v agendě nastavení dokladu. V případě potřeby je možné položky daňového dokladu upravit. Na doklad název vkládat položky z ceníku. U jednotek vedoucích daňovou evidenci se na daňový doklad jako poslední vkládá záporná položka ve výše platby zálohové faktury. Tato položka slouží ke správnému promítnutí daňového dokladu do nepeněžního deníku v programu Pohoda. V daňovém dokladu se hlídá částka, aby souhlasila s částkou úhrady, respektive v daňové evidenci byla částka daňového dokladu nulová. Přímo v agendě daňové doklady nelze záznamy vytvářet. Daňový doklad musí být vždy navázán na konkrétní úhradu zálohové faktury v nástrojové liště na detailu daňového dokladu nebo přes záložku Doklady je možné otevřít zálohovou fakturu. Na detailu zálohové faktury je vidět odkaz na vytvořený daňový doklad. V seznamu zálohových faktur je možné otevřít navázaný daňový doklad pomocí ikony Otevřít daňový doklad. Pro vyučtování zálohové faktury je například možné v seznamu zálohových faktur zvolit ikonu Vytvořit vydanou fakturu s odpočtem zálohy. Při vyučtování zálohové faktury se na vydanou fakturu vloží položky v sazbách DPH uvedených na daňovém dokladu. Vytvořenou fakturu doporučujeme zkontrolovat a doklad uložíte. V seznamu zálohových faktur ve filtru přibyla sekce daňové doklady. Ta slouží pro vyhledávání vystavených respektive nevystavených daňových dokladů. Nyní si ukážeme vystavení daňového dokladu při úhradě pokladním dokladem. Otevřeme agendu Pokladní doklady a vytvoříme příjmový pokladní doklad. U dokladu stiskneme povel Přidat úhradu faktury. Vybereme požadovanou zálohovou fakturu a potvrdíme tlačítkem Uhradit. Vytvořený pokladní doklad doporučujeme zkontrolovat. Při ukládání pokladního dokladu je možné zvolit tlačítko Uložit a vystavit daňový doklad. V tomto případě se pokladní doklad uloží a zároveň se hned vystaví daňový doklad. Daňový doklad doporučujeme zkontrolovat a uložit. Pokud by bylo uhrazeno více zálohových faktur najednou, tak se ke každé zálohové faktuře vytvoří daňový doklad zvlášť. Pokud při uložení pokladního dokladu není tato volba pro uložení zvolena, je možné vytvořit daňový doklad dodatečně. Otevřeme agendu Pokladní doklady. A detail pokladního dokladu. V záhlaví je možné zvolit povel Vytvořit daňový doklad. Nyní si ukážeme vystavení daňového dokladu k zálohové faktuře v mobilním prostředí. Funkčnost je obdobná jako na webovém rozhraní. Otevřeme agendu zálohové faktury. Pro vytvoření daňového dokladu je možné v seznamu zálohových faktur otevřít detail zálohové faktury a záložku úhrady. U úhrady v menu 3 zvolíme povel Vystavit daňový doklad. Na základě povelu se vytvoří nový záznam v agendě daňové doklady, který doporučujeme zkontrolovat a uložit. Daňový doklad je také možné založit z agendy pokladní doklady. Otevřeme agendu pokladní doklady. U pokladního dokladu zvolíme menu 3 tečky a povel vystavit daňový doklad. Další možností je otevřít detail pokladního dokladu a v menu 3 tečky opět najdete volbu vystavit daňový doklad. Nyní se zobrazí upozornění, že daňové doklady k přijatým úhradám zálohových faktur byly vystaveny. Daňový doklad je možné zkontrolovat v agendě daňové doklady. V agendě daňové doklady je také možné provádět filtrování, například dle data vystavení.